když to může znít nadneseně, tak pro mě už je mobilní telefon nezbytný. Jsou prostě momenty, kdy potřebuju, aby se mi lidi dovolali, kdykoliv. Jinak mám problém. A nejen já. Proto taky chci kvalitní pokrytí, jak na silnici, tak všude, kde se normálně přes den pohybuju. Proto jsem si vybral Pegas. A vám to můžu taky doporučit.